jako hodně lidí v Česku rád trávím víkendy na chalupě a při práci na zahradě. A moje manželka napsala několik detektivních románů a tenhle žánr je pro výzkumníka ve společenských vědách velmi atraktivní, protože nabízí neobvyklý úhel pohledu na společenské problémy. Já mám na Petrovi rád to, že on často přichází s úhlem pohledu, který není úplně obvyklý. Jako řadu věcí, které většina lidí v akademické komunitě bere nějak samozřejmě, že to prostě ty věci tak jsou, tak Petr se nad tím zamýšlí a vlastně ptá se, proč i celá řada těch samozřejmostí je tak, jak je, a ptá se, jestli by to třeba nemohlo být nějak jinak, a navrhuje nějaké alternativní způsoby dělání celé řady věcí. Já jsem se dlouhodobě zabýval výzkumem samozásobitelství ve střední a východní Evropě a také praktikami, které s tím souvisí, jako je sběr a sdílení doma vyprodukovaných potravin. A také tou možností kombinovat tyto zdroje potravin s nakupováním. Takto formovaný potravinový systém je mnohem odolnější a rezilientnější a také umožňuje lidem udržovat kontakt s přírodními procesy, je zdrojem potěšení a pozitivních sociálních interakcí. A je také mnohem udržitelnější. Například 40% českých zahrádkářů produkuje necertifikované biopotraviny. A samozřejmě ten potravinový řetězec ze záhonu na kuchyňský stůl je ten nejkratší možný. U nás je to vlastně tak, že zatímco Petr vlastně dlouhé roky se věnuje problematice nějakých potravinových systémů, tak já se zase dlouhé roky věnuji problematice nějakého nakládání z odpady a podobně. A tady ten projekt vlastně tyhle naše dvě oblasti zájmu nějakým způsobem měl spojit. V tom novém projektu budeme zkoumat spotřebu vody a produkci potravinového odpadu v českých a nizozemských domácnostech a budeme se snažit zjistit, proč jsou v těchto směrech ty dvě společnosti tak odlišné. My víme z předchozích výzkumů, že české domácnosti s těmi tyto zdroje využívají velmi hospodárně, jsou skutečně na evropské špičce v tomto směru, ale nevíme, proč tomu tak je a jaké faktory k tomu přispívají. A druhým cílem toho projektu bude také lépe porozumět tomu, proč poznání o takto důležitých praktikách z toho prostoru střední a východní Evropy, včetně Česka, není součástí nějakého obecného poznání v té mezinárodní vědě.